Prosím vás, mě dnes za vámi poslal Bůh. Ano, já vím, že to je takový neuvěřitelný, je to těžký, jakože proč zrovna za vámi, ale třeba si tak říkáte, ale mě za vámi dnes poslal. Proč? Protože on vás už dávno vyhlídnutýho, dávno ještě než jste se narodil, že vy budete jednou jeho syn, že budete pro něho žít. Proč on tak mě hledal? Proč? Protože on vidí, jak vy žijete, že jste strápeni ve svém srdci, že máte těžkosti, že to je něco máte tady těžkého a on mi dal prostě to na srdce a poslal mě dnes ráno sem. Věděl jsem, že budete tady se svými dětmi, abych vám řekl tu zprávu, že on dneska vás chce spasit. Spasit? Ano, chce vás přijmout. Proč by to dělal? Proč? Protože on je takový, on vás prostě miluje. Víte co? Já mám takový názor svůj k tomu. Hodně lidí, kterému já jsem ve vztahu, s kterými pracuju, nebo mám nějakou spolupráci, a dokonce vlastně moji děti. Oni jsou to i ti lidi, kteří mě nemilují tak. Každý mě miluje jenom za něco, já musím kupovat svou lásku. A to já u každého. A i dokonce u svojej ženy já musím platit za svou lásku. U mých dětí. Takže já nevím, jestli existuje vůbec ta opravdická láska. Já vidím lásku, to je v peníze. To já všechno chápu, ale u něho právě tady tohle právě není. U něho máte všechno zadarmo, protože on zaplatil za vás. Nemusíte vy nic platit, nemusíte nic dělat, jenom stačí, když otevřete vy jemu srdce. Protože on za vás zemřel na kříži. On za vás všechno zaplatil. On veškeré viny, vaše všechno trápení vzal na sebe. A vy, když ho přijmete, vy se očistíte a budete, to trápení všechno z vás spadne. No ale víte co? Já v tvém životě udělal tolik chyb, tolik skutků špatných, já nevím, jestli něco může mě zachránit. Nějaký případ, nebo já nevím co. To už mě, a kdyby byla pravda, Bůh by mě to neodpustil. Už dost hodně to udělal. Vy nevíte, co já v svém životě udělal. To, co jste udělal, to já opravdu nevím. Ale on to ví, on tam všude byl. A on mě poslal dnes tady za vámi, aby vy jste se od těch hříchů všech omyl. On vás chce omyl, protože on na tom kříži, on tam byl právě za takový, jako jste vy, jako jsem já, jako jsme my všichni na zemi. Za každý hřích, jedno jestli je to velký, malý, co kdo udělal, ale on za každého to vzal všechno na sebe, tu tíhu. On byl čistý. A on nás všechny vykoupil svou svatou krví. A on právě mě poslal tady za vámi, abych vám to všechno řekl, abyste to přijal do svého srdce, abyste se tady se mnou, jsme si třeba klikli na kolena, aby jsme se tady spolu pokájeli, abyste to přijal do svého srdce. A on dnes otočí vaše srdce, otočí vaši rodinu, zasáhne vás a vy uvidíte, že to doopravdy bude krásné, že to je něco jiného. Ne třeba, já vím, že se vám třeba stalo, že vás třeba nechali kamarádi, mohla vás třeba nechat i vaše matka, vaše rodina, jak říkáte, vaše děti, všichni si vás kupují. Ale on, to se stalo. Ale on, ne. On chce, abyste mu otevřel své srdce, abyste to nechal stoupit dovnitř. To je všechno, co po vás chce a nechalo pracovat. Jako mluvíte to hezky, mluvíte to krásně, má to i logiku dokonce. Ale já nevím, čím je chyba. Možná to je chyba ve mně. Já nevěřím nikomu. Já nevěřím svým dětem, já nevěřím své ženě, já nevěřím svým těm, kteří si říkají na mě, že jsou kamarádi. Protože oni jsou všichni kamarádi, nebo oni ukazují lásku skrz moje peníze. Když vidím peníze dětskám, koupím čokoládu, oni mě obnímají, mají mě rádi. Ženě koupím dárky, ona mě miluje. Kamarádi taky, ale když jich přestanou mít, všichni ode mě vždycky utečou. Tak já nevím, co to je za láska. Moje láska je v penězách asi. Víte, teď mi Pán vložil na srdce, že skrze mě můžete pocítit jeho lásku. Že on tu boží lásku vám teďka sešle. Můžu vás obejmout? Můžete, ale nevím, jestli vám to pomůže. Ach, Pane nebesný, já ti děkuju za tuto chvíli a prosím, Pane, dej, Pane, tady tomu člověku, Pane, pocítit, že si tady mě, Pane, poslal, Pane, že ty ho chceš, Pane, zachránit, že ty chceš, Pane, ho spasit, že ty ho chceš, Pane, spasit rukou, Pane. Já tě prostě nedoznám, Pane, poslám tě, Pane, a nemůžu si spasit rukou, Pane, já tě prosím. Tak co? Co já musím udělat? Pojďte, půjdeme pokoře před ním na kolena. Můžete přijmout jeho svaté jméno.
mu platí. A či mu je to srdce nechal do svého života, do svého srdce, aby tam žil a miloval. Preto som to počul. Opakujte po mne. A Pane, ja do tvých svatých rukou vkladám svoj život, svoje, Pane, deti, svoju ženu. Prosím ťa, Pane, omyj mne, Pane, svojou svatou krvou. Pane, požehnej mne. Pane, veď môj život do svých svatých rukou. Veď môj život. Prosím. Zbav mne všech zlého. Všeho špatného. Ja sa toho všeho zdávam. Ja všechno, Pane, tady nechávam. Až prídu domov. Až tady ma odejdu. Tak, Pane, budu chtít žít jako ty. Jak ty mi řekneš. Jak ty mě povedeš. Já tě, Pane, prosím. Vem mě, Pane, do svých. A pomož mi. Děkuju. Tak se pocítil, že jsi mě poslal. Teď slibuju, že můj život bude jinak. Jsi doma? Potom zavolám. Šli na vycházku s dětskama, jsme se procházeli za psem a potkal jsem tam jednoho člověka, který mě oznámil, že ho ke mně poslal Bůh. Cože? A vypadá to tak divně, vypadá to tak zvláštně. Vymyslel po cestě, nebo jak? To je pravda. Svědek měl Bůh mým slovám a moje děcka mi to všechno viděli. Zkrátka, já jsem udělal jedno rozhodnutí radikálně v svém životě. Já jsem svůj život změnil. Já jsem se odříkal od všechny, od minulosti, od minulého života. I já nechci už dál pokračovat v takovém životě. To by mi ani neříkej. Vůbec mi to ani nemohl, takové blbosti. Ale Tak já to ani nepochopím. Mě, prosím tě, to vůbec takové věci ani nemohl. jak já to říkal, tak to je prostě zkrátka. Prosím tě, mě to vůbec nezajímá. Nemluv mi to, já to nechci ani slyšet. Já jsem počítal. Ale já tě chci oznámit. Ale Bůh, on je dal nový poklad do mého srdce, který mě nemůže vzít nikdo. Jsi spraštil do hlavy, nebo co, jak jsi šel? Nemluv mi takové blbosti. Nechci, aby jsem si o tobě myslela, že jsi úplně nějaký blbej člověk. Já si nechám. Jsi normální, inteligentní člověk. Já vytrpím urážky, co ty teď na mě namluváš. Budoucnost pro rodinu, tak mi nemluv, že ty tady něco teď budeš Já vytrpím všechno, co ty teď mluvíš. Budeš tady žít pro nějaký správný život. Toto je správný, mi to tak vyhovuje. A tak to i zůstane. Já tak nezůstanu. Já jsem udělal rozhodnutí a nějak jinak změnit nebudu. Jedině tady je jedna cesta, jenom jestli ty budeš se mnou, s Bohem. Já s tebou nikde nebudu. Vůbec. Jestli chceš ztratit, jestli mě chceš ztratit kvůli Boha, tak prosím. Já tady vůbec svobodu výběre. Prosím tě, je to 20 minut, co jsi odešel. Na procházku jsi šel s dětma a teď mi tady přijdeš za nějakých 20 minut a mi mluvíš tady to, co jsi otočil na 100%. Já ti chci říct, že každá vteřina může být změnit tvůj život. Když tam zakročí Bůh, když tam zakročí Ježíš, když tam zakročí Duch Svatý. Jaký Ježíš? On je
него бесконечная ласка. У него бесконечная ласка, который он отдал своего Сына единого за všechny наши грехи, за všechny те шпиновые вещи, ты мусишь что похопить. За všechno, co jsem udělal v svém životě, to špatné špinavé věci. Já mám za to všechno odpuštěno. Já mám za všechno odpuštěno. I já nebudu trpět, protože za mě už trpěl Ježíš Kristus za všechny moje hříchy. On vzal na kříž všechny moje hříchy a všechny moje trest on vzal na sebe. Ale jediné, co mě zůstalo, to přijat jeho do svého srdce. Já to chci, aby si to udělal i ty. Nikdy v životě se to nestane takovou blbost. A ti něco řeknu. Tohle všechno jsou jenom pohádky, které člověk vymyslel. Bůh ti nedal ani peníze, ani dům, ani to, co máme. Rozumíš tomu? Takže jestli ti tam nějaký blázen potkal a namluvil ti nějaký keci, tak se prosím tě zpamatuj. Zpamatuj se rychle. Tady tohle je to reálně, teď nehrajeme nějakou pohádku, nějaký příběh o nějakým dobru. Já jsem byl stejně tak slepý jako ty. Tak ty jsi pořád slepý, ještě teď si víc zaslepený, když tak mluvíš. Ale já teď... Poslouchej, já tě nechci poslouchat. Rozumíš? Nechci tě poslouchat vůbec. Osvobodil a otevřel tě. Já ti přeju, aby se prostě z toho probral. Už to, co mělo stát, to už se stalo. Já získal ten fakt opravdový poklad. A to s tím zůstanu. Poslouchej, máš dvě možnosti. Víc se o tím s toho bavit nebudu. Buď budeš takový, jaký jsi byl a můžeme spolu žít tak, jak jsme žili. A nebo prostě si zůstan tak, jak seš, sám, nikdo s tebou tady nebude. Nikdo. Myslíš, že tady bude s tebou tvůj Ježíš? On tady s tebou bude. Tak já tady zůstane potom. Já odcházím. Jestli budeš tak pořád mluvit, budeš se tak chovat, mi nezbývá nic jinak, že ty mi dáváš jináčí možnost, než aby já jsem odešla. Ty mě dáváš na vybráno, nebo ty mě... Máš dvě možnosti. Vyber si. Ty mě, já tě se tam... Já tě nepotřebuji, ani tvýho Boha nepotřebuji. Já tě se tam konkrétně, ty mě dáváš na vybráno, nebo ty, nebo Bůh. Ano. Tak já nevím, jak se bude to znít. Já to udělám to oběť a řeknu, že je svůj vybráno. Já vybrám Boha. Ale to neznamená, že já jsem se odmítl. To neznamená, že já jsem odmítnul tebe. Já budu věřit, budu si modlit za tebe, aby Bůh tě otevřel. Ty jsi řekl, že ty vybíráš Boha než mě? Já vybírám Boha, ano. Ale tebe taky já nezrazuju. A co ty roky toho života, co jsme prožili? Děti a všechno. Ty je vyměňuješ? Bez Boha nebylo ani jedna vteřina. A já tě chci, aby si to jedno pochopila. A jednou ty to poznáš. Jestli jsem přišel Ježíš a jestli ti něco dal. Nic ti nedal. On mě dal život. On mě dal spasení. Tvoje máma ti dala život. On mě dal zachrát, on mě dal... Prosím tě. On mě dal to, co nemůže dát ani jeden člověk. On mě dal všechno. Už tě nechci poslouchat. Co chceš dělat? Odejdu. Přímo teď. Dej se tu hezky a užij si svého Boha. To, co jsi mi řekl, za to zaplatíš. Tady s tebou nebudu. Tohle. No ahoj. Prosím tě, musíš pro mě přijet. No poslouchej, jako tak, co si myslíš, Ilia? Se zbláznil, normálně on se zbláznil. No, řekl, že chce Boha nějakýho, že prostě, jakože mám se změnit, nebo co, já ani nevím, co po mně chce, prostě mi jenom řekl, že mě vyměnil za Boha, že nechce se mnou prostě být, že chce mít tady Ježíše. Prostě chce žít nějaký si život, nějaký jiný. Jako já tady nebudu, ne, opravdu, ne. Ne, vůbec, ne, fakt. To byla poslední kapka, tady tohleto. No, přijď, jo, dobrý. Za 5 minut budeš, jo? Dobře, já se za tebe chystám, já ho opouštím. Ne, fakt, já už ho opouštím, to ne. Já se úplně stydím za to, že rozumíš, že já mám vůbec takového manžela a lituju toho, že jsem s ním prožila nějaký ty roky.
Když za ty roky mě teď opustil a prostě mě vyměnil za nějakého boha, tak prostě už nebudu řešit. Dobrý, tak přijeď. Jo. Takže tak to je. Takhle to dopadlo s tebou. Aby si věděl, že už teda odchází. Pozorte, děcka. Musím odejít. Ne, váš tata prostě mě vyměnil za nějakého boha, tak... Běžte za ním. Běžte mě, děcka. Nechte mě. Pojďte ke mně. Mami, neodcházej, prosím, mami, neodcházej. Mami, neodcházej. Děcka, puste mě. To musíte, tata. Musíte to s tatou. On chce nějakého boha, já tady nebudu. Děcka, pojďte sem ke mně. Až maminka odchází. Ale Bůh je s námi. Bůh na nás nenechá. Takže já. Spokoj na děcka. Se pohodě postarám.
nemám čím se chlubit zatím. Mám docela hodně takové v svém životě změny, ale ne k tomu lepšímu. Vyšla do mě manželka, vynechala mě se svými 7 dětmi. Tak mám 7 dětí na krku, které musím sám se postarat. Jeden z nich utekl, obvinují mě вообще, myslí, že já jsem nějaký blázen. No, zkrátka, jak je moja manželka, že? Proto ona ji odešla a říkala, že jí ostuda říkat, že ona je moje žena a že já jsem zvolil Boha, že jsem úplně prostě, ona myslí, že já jsem cvok. Nevím, jak dál. Já vůbec nechápu, jak vůbec ještě existuje, co mě drží vůbec na tom životě ještě. Jako vím, co drží, chvála Pánu, že já jsem poznal přítomnost Bože a cítím. Já vím, že kdyby to necítil, tak by neměl by žádnou naději. Asi by si nikde zabil. No hlavně si musíš uvědomit, že prostě nesmíš to řešit sám. Nesmíš to nechat ve svých rukou, musíš to dát právě všechno do jeho rukou. Musíš to mu všechno odevzdat do jeho rukou a nechat to všechno řešit jeho. On to všechno potom veme a on to všechno vyřeší. Hlavně prostě musíš mít víru. No ty si musíš, bratře, taky uvědomit jednu věc, že prostě taky, než jsi přijal dnes Pána, tak si taky patřil tomuto světu. Patřil si mu a pán tohoto světa je ten zlý. A prostě on ví o tom, že on tě dneska ztratil. Že ty už mu nepatříš, že ty patříš našemu živému Bohu. A on právě chce bojovat. A on už když neví jak, protože ví, že na tebe nemůže, tak on to zkouší přes ty nejbližší místa. On jde, zkouší to na tvoji ženu, zkouší to na tvoji děti. A tam, kde by tě to mohlo nejvíce zabolet. Jenomže musíme si uvědomit, že máme živého Boha. A že když dáme všechno mu do jeho rukou, tak on nám pomůže. On nás vyslyší. On není Bůh mrtvý, on je Bůh živý, který naše modlitby slyší. A prostě to, co teď ty prožíváš, to prostě prožívají všichni prostě věřící. To prožívám i já. Jako nepřímo tu tvoji situaci, ale mám taky prostě nějaké takové ty těžké věci ve svém životě. Mám taky svoje trápení, svoje problémy. A to mají všichni tady ty věřící na celém světě, že? To prostě není napsané, že ti, co budou u Pána, že ti budou mít všechno jako jak věřince se mít. Prostě to je prostě tak. A je taky napsané, že ten, kdo vytrvá až do konce, tak ten získá ten život, bude spasený a získá vavření života. A ty uvidíš, že i všechno přes to, co se stalo, co bylo všechno těžké a tady to bolest, že Pán toto všechno tak nenechá a že on ukáže, že on je Pán milosti, že on je Pán lásky. A ty hlavně musíš věřit a Pán ti to dá poznat. Teď já vidím, fakt teď vidím, cítím hlavně, že to není člověk, že nejsi tady prostě jenom tak. Cítím, že tě zase poslal Bůh, aby mě podpořil, protože mě to tak chybilo, mě to tak scházelo. Já jsem nevěděl, s kým mě poradit, kdo by mě mohl pomoct. Ale Bůh zase poslal tebe. Já ti jemu mockrát děkuju, že on používá svoji lidi, svoji služebníky. Já mu děkuju. Akorát já bych chtěl by ještě tě o něco poprosit, bratře, jestli by si mohl. Jestli pomohl, chci prosit, pomodli se za mě, pomodli se za mého syna, za mou ženu, aby on vzal do svých ruк, protože já vím, že tebe on líp uslyší, náš Pán, aby on vzal do svých ruк tu moju situaci, kterou já dneska mám, ať on vezme pod svou kontrolu aj moju ženu, aj mojego kluka, ať on их патрулирует hlavně, toho mojego kluka. Dneska byli policejní auto, oni ho hledají. Já mám trpení. Věřím v Bohu, věřím, že jenom on může zasáhnout, jenom on může to zlepšit. Ale já prosím, pomodli se za to. Ach, Pane můj nebesný, já tě prosím tě, Pane, tady tamto bratra, za jeho syna, za jeho ženu, aby si je vzal do svých svatých rukou. Aby, Pane, teďka, kde oni jsou,
já nevím, kdo oni jsou, ale ty to, pane, víš. Aby ty, pane, si teďka zasahl jejich životy, pane, tam, kde oni teďka jsou. Aby si je, pane, dovedl zpátky domů, tam, kam oni patří, tam, kde ty je chceš vidět. Aby ty si, pane, nad tím vším dal svou svatou ruku a zapracoval, pane. Protože jenom ty máš sílu a tu moc, že ty to můžeš dokázat. Já tě, pane, prosím, odevzdávám to, pane, do tvých svatých rukou v jménu Ježíše Kriste, pane. Aby si všechno dal, pane, na své místo, jak, pane, ty chceš. Ať se stane, pane, vůle tvá, vůle Boží. Já chválím a vyvyšuju tvé svaté jméno. Haleluja, chvála tobě. Amen. Já jsem fajn, já jsem byl učit, ale jsem nebyl úplně nálepky. Čau, čau. Jak se máte? Dobře. A tebe odešla prý mama, jo? Jo, odešla. A co tata? A tata teď mu nic nebaví, můj jeden jeho Bůh. I toho je odešla moja mama. A můžeš kouřit? Jasně. A máš? Ne. A ty? Ne. A, vím. Pojď za mnou, kluci, já ty seženu. Dívejte, tam je holka. Tak okrademe peníze. Tak běž ty. Tak běž ty. Tak ty. Ne, běž ty. Tak půjdeme společně. Tak pojď. Tak pojď, dobře. To je to zpátky? Proč to vzal? Počkejte, paní, počkejte, omluv se. Kdo tě to dovolil? Omlouvám se. Řekni, že už to víckrát neuděláš. Promiňte, já už víckrát to neudělám. Já se za ně omlouvám, paní, to máte kabelku, já se za ně omlouvám, já už to s ním vyřeším. Já to ponesu tak, jak to má být, jo? V klidu? Dobrý. To je naposled. Naschledanou. Děkujeme vám. On nezlobte se, ještě se vám omlouvám. Proč to děláš takový věc? Co? Prosím vás, hlavně nedávejte mě do policajtu, prosím. Ne, já ti nebudu dávat na policajti. Lukáš, pojď, sedneme si tak na lavičku. Co se ti stalo, že takové věci děláš, co? Víte co, máma ode mě odešla, táta se svým Bohem nevím. Za tátu ušla moje mama, já nevím už co dělat, už můj život je nevím. On už je pustý bez mámy. A proto mu děláš takové věci, jo? Tvůj táta věří v Boha. Jo, to je kvůli němu. Mama mě odpustila. Kamarádi, kteří teď byli, taky odpustili. Táta teď, nevím. A ty v tom všem teda viníš Boha. Dáváš mu vinu. No, už není nikomu dávat vinu. To je kvůli němu ušla moja mama. Kvůli němu opustili mě kamarádi. No, možná kamarádi tě opustili. Tvoje máma od tebe odešla. Já nevím, ale ty musíš uvědomit si nově, že Bůh stvořil tvého tátu, stvořil tvoji mámu, stvořil tebe, stvořil tvoje sourozence a on stvořil tady všechno na zemi, co je. On stvořil tady ty stromy, nebe, vzduch, který dýcháš. On je stvořitel všeho. On je náš Pán všemohoucí. A on je ten, který i tobě může teďka pomoct. Ty se teďka cítíš sám, ale ty sám být nemusíš, on může být vždycky s tebou. A on je ten, který s tebou je, on vždycky na tebe dává pozor. Proč myslíš, že jsem teďka tě potkal zrovna já a ne nějaký druhý člověk, který ti mohl udělat, zavolat ty policajty a mohl jsi mít teď problém? Co? Vidíš? A já jsem ten, který jsem tě potkal a teďka ti můžu o tom Pánu mluvit. Tady o našem Bohu. Ať je on jen na tebe milostivý a taky tě nechá, tak? A nebudu to nikdy hlásit. Protože já ti věřím, já vím, že ty už to nikdy neuděláš a že teď ty, pokud budeš chtít, tak ty můžeš ho přijat a on už ti nikdy neodpustí. A dá do pořádku tvoji rodinu i tvoji mámu a všechno tátu dají zpátky a budete zpátky takový, jak jste byli. Akorát musíš věřit a musíš to chtít. Věříš tomu, že se to může stát? Ano, věřím. Tak mi teďka slib a slib tady před Pánem, že už takové věci dělat nebudeš. Já slibuju si, já už takové věci nebudu dělat. A že teď půjdeš domů, Já teď půjdu domů. protože tvůj otec má určitě o tebe strach. Protože můj otec má o mě určitě strach. A já vím, že Pán dá všechno do pořádku Já vím, že Pán všechno dá do pořádku. a že všechno bude dobré. Že všechno bude dobré.
teď běž domů a uvidíš, že všechno tak bude, jak jsme teďka spolu mluvili a uvidíš, že bude všechno dobré. Jo? Tak běž, Pán tě bude teď opatrovat a už nejsi sám, nikdy na to nezapomeneš, on je s tebou a už tě nikdy neopustí. Jo? Děkuji. Co je teď mám dělat? Jak já musím všechno to napravit? Co já mám dělat? Aha, já půjdu k své mámě. Roma? S kým jsi přišel? Jak jsi sem dostal? Pojď dovnitř, synku. Roma, co se ti stalo? Co se stalo? Řekni, vyprávěj. Já chci určitě říct takovou věc. Já nezlobím se na to, co ty mě pustil. Já skrz toto poznal pravou lásku. Boží od Boha. To je ta pravá láska. Abych ty cítila tu lásku, kterou je od Boží. A hlavně mám co chci říct. Já tě miluji. A prosím, vrať se domů.